Sešli jsme se tady dneska při otevření nového povrchu na hokejbalovém hřišti, na kterým se velkou měrou podílelo město Jihlava, kraj Vysočina, sportovní klub i vy hráči jako takový. Při té příležitosti bych chtěl tady přivítat primátora města Jihlavy, pana Klubka. Tak jak to mám udělat? Poručte větru dešti, no. Dobrý. Takže nerostou. 99.